Krásný večer. Je čtvrtek a to znamená, že pro vás opět máme žhavé zprávy nejen z českého showbiznesu. No, byl to hodně nabitý týden. Iveta Bartošová. Jaké byly vztahy v její rodině? Maminka Svatava promluvila. Exkluzivní materiál, který nebyl nikdy odvysílán. Ve studiu přivítáme fotografa, který byl Ivetě velmi blízko. Prásk toho má pro vás ale mnohem víc. Těšte se i na Adélu Banášovou, která si s námi popovídala o dítěti. Jak jste zvyklí, v Prásku pravidelně soutěžíme o zajímavé ceny. Dnes mohou dva z vás vyhrát dárkový balíček a dárkový poukaz v hodnotě 500 korun na nákup v drogerii Rossmann. Stačí, když během vysílání správně odpovíte na soutěžní otázku. V jaké zemi byla teď na dovolené Linda Finková a kde jsme s ní také natáčeli? Pište na adresu soutěž.prask@nova.cz. Maminka zpěvačky Ivety Bartošové konečně promluvila. Prásku se Svatava Bartošová svěřila s tím, kdy a jak často si s dcerou volali a o čem si povídali. A řekla nám také to, kdy spolu mluvili naposledy před Ivetinou tragickou smrtí. Ze slov zoufalé matky zpěvačky až mrazí. Tak tragický konec Ivety Bartošové nečekal nikdo, natož její maminka Svatava, která s ní naposledy mluvila v podvečer, den předtím, než Iveta ukončila svůj život pod koli vlaku. Bavili se mezi sebou jako vždy o běžných věcech, nic nenasvědčovalo tomu, že by bylo s Ivetou něco v nepořádku, ale ani mamince se Iveta moc nesvěřovala s tím, jak si žije s Josefem Richtářem a jaký spolu mají vztah. Možná se bála, nebo měla zakázáno o tom mluvit, nebo prostě nechtěla. Nevěděla jsem, jak žijí. Podle něj bylo vše v nejlepším pořádku. Od Vánoc jsme si volali často a po operaci zubů zvlášť. Že nemůže jíst, jen tekutou stravu. Pak už celý duben, to už mohla jíst a naposledy 28.4. večer. Mluvila úplně normálně 45 minut. Nechápu, co se stalo. A to je vše. Teď u nás vítám ve studiu mého dlouholetého kamaráda, exkluzivního hosta, fotografa Miloše Schmidberga, kterého spojila s Ivetou dlouholeté přátelství a pouto. Osobní fotograf Ivety Bartošové, Miloši, ahoj. Ahoj, ahoj. Hele, s odstupem 14 dnů, jak to celý vstřebáváš, tu situaci? No, já ji vstřebávám docela, bych řekl, špatně. Já jsem na tebe koukal vlastně ve speciálech Novej, hodně se mluví o tvém archivu, je to až takový mrázkův archiv skoro. Prosím tě, jak ty jsi se vůbec stal dvorním fotografem Ivety Bartošové a co všechno si nashromáždil? No, to byla náhoda, já jsem s Láďou Štajdlem dělal nějaký focení pro Karla Gotta čirou náhodou a ona tam tenkrát přišla na zkoušku nebo co, tam jsem ji v podstatě poznal a tím to vlastně začalo, že jo. Protože já jsem pak přišel v 89. roce k Láďovi do jeho agentury a měli jsme uměleckou agenturu Pragutex, tam patřila taky Iveta a ještě Darina a já nevím, spousta všelijakých další, že jo. Takže jsme začali vlastně intenzivně s tou Ivetou pracovat a tam to začalo. Teď jsi mi volal krátce po smrti Ivety a říkal jsi mi, co všechno máš doma. Já jsem až zíral, jaký exkluzivní materiály si všechny nashromáždil. Některé záběry i mě, jako starýmu kozákovi, hnaly jako slzy do očí, například ty s malým Arturem. Pojďme se možná teď na některé z těch věcí podívat. Thank you.
No, to byla teda síla, Miloši. Když jsi se procházel tím archivem vlastně krátce po smrti Ivety, který z těch materiálů pro tebe byly osobně nejsilnější z toho všeho? V podstatě jsou silný všechny. Jo, já toho mám, ten archiv je hodně velký, řekl bych, že vůbec největší, který jsem kdy o nějaký hvězdě, zpěvákovi, fotografovi, nebo já nevím, že já vodím úplně všechny, co se mi podařilo dát dohromady, a prakticky tenhle ten krátký sestřih jsem dělal 4 dny. Teda vybíral jenom ty nejlepší věci, o kterých jsem si myslel, že by jako mohly být. A jsem strašně šťastný, že jsem se mohl přijít, nebo že jsem byl pozvaný díky taky našemu rozhovoru, a že můžu všem fandům a všem divákům a všem příznivcům Ivety vlastně jí ukázat trošku v jiném světle, než v jakém byla prezentovaná v poslední době. Právě hrozně rád, zdali jsme jí oba dobře. Já jsem viděl některé ty záběry opravdu naprosto unikátní toho malého Artura, tak mě napadla otázka, kdy vlastně tohle všechno měla veřejnost vidět, nebo co jsi si s tím vlastně původně zamýšlel? Ne, protože já vždycky, když něco dělám, tak pracuju na dvě fáze. První fáze je ta, že je nějaký produkt, který má vzniknout, to je třeba takováhle fotografie, a k tomu si pořizuju dokumentaci, jak ta fotka vznikla. Pak odprezentujeme fotku, dokumentaci uložím do archivu a čekám na nějaký vhodnou příležitost, kdy z toho můžu něco udělat. Vy třeba knížku, kterou jsem udělal o Jirkovi Krampolovi, velice rozsáhlou, tak tam jsem sbíral ten materiál 10 let na něj. Jo, a tadyhle nás s Ivetou to bylo velmi v podstatě jednoduchý, protože nás spojoval jeden dům, v Apolinářské ulici, kde já jsem měl v suterénu ateliér, a ona byla o 2 patra vejš nahoře, kde měla garzonku, takže my jsme jenom lítali nahoru dolů, a furt se fotilo a furt jsme něco vymýšleli, a třeba v roce 1990 ona vydala, jestli se nemýlím, 3 nebo 4 LPčka, jo, což jako je neuvěřitelně plodná záležitost. Díky Láďovi Štajdlovi, který byl velice přísný producent, i teda... Já si myslím, že velice prospěl, jako můžu... No, tak já jsem za to vděčný, protože jsem se mnohé naučil a čerpám z toho do dneška od něj. Já jsem hrozný literární žrout, musím ti říct, že jsem nebyl nadšený zatím z ani jedné knihy o Ivetě Bartošové. Souhlasíš se mnou v tom, že Iveta Bartošová na svůj kvalitní autorizovaný životopis teprve čeká. Dobře zpracovaný, teprve čeká. A stane se třeba, neuvažuješ právě ty s tím svým archivem, že by se z něčeho takového pustil? Co vlastně budeš dělat s tím archivem? To je otázka. Takže budu nad tím ještě chvíli přemýšlet, a třeba když s tebou půjdu na kafe, tak mě něco napadne. Ale každopádně jsme měli s Ivetou při našem posledním rozhovoru, který jsem s ní měl, velkou debatu o tom, co bychom mohli dělat nebo nemohli, protože skutečně všechny ty projekty, které byly předtím, tak vznikaly z toho, že jsme si o tom povídali, tak tam padl taky i několik názorů, teda nebo několik myšlenek, že jsme mohli udělat dokument, kde by si všechny ty materiály použili, ona by si to moderovala sama, to byla jedna věc. Knížku jsme chtěli udělat, byť ne teda takovou výpravnou, nákladnou, jaký teda se dělají, třeba jenom obrazovou s jejíma komentářema. A těch žámparů bylo jako poměrně za těch pár rozhovorů hodně, tak já nevím, třeba mě to osloví tak, že to napíšu sám. Jako. Já jsem, když tady kluci technici stavěli tu scénu, já jsem tady neodolal té výstavce, viděl jsem tam tu fotografii, kde máš osobní věnování Milouškovi Zlatouškovi, věnuje Iveta Bartošová. To je hodně osobní. Ty říkáš, chtěl bych ukázat a říct o Ivetě, jaká byla. Noši, jaká byla Iveta Bartošová? Jaký byl člověk? Já jsem měl velký štěstí, že prakticky jsem jí zažil v době, kdy neprožívala takový stavy, jaký prožívala teďko. Jo. Partner, který byl vedle ní, byl silný partner, byl to člověk, který se nepotřeboval zviditelňovat, nepotřeboval se ukazovat, byl to hráč, který pracoval v zázemí, byl velmi schopný, což všichni samozřejmě víme, jak to teda bylo. A z toho to vlastně všechno potom takhle vznikalo. Super. Miloši, děkuji moc ti za návštěvu. Já myslím, že se určitě nevidíme naposledy, a ať s tím archivem uděláš cokoliv, nepochybuji o tom, že to bude ve prospěch Ivety Bartošové. Děkuji moc krát ještě jednou za pozvání. Je to vzpomínka na Ivetu ode mě. Děkuji moc za tvoje slova, Miloši. Děkuji. Do redakce nám malíř Roman H. Sklenčka zaslal obraz Ivety Bartošové, který namaloval v roce 2002. Vzpomněl si na něj po její smrti. Vyobrazil na něm totiž symboly, které ve spojení se smrtí zpěvačky až děsí.
Malíř Roman Chá Sklenička namaloval před 12 lety portrét Ivety Bartošové, na kterém ji vyobrazil jako Máří Magdalenu obklopenou několika symboly, že by už tehdy šlo o jakési proroctví. Až nedávno totiž tyto znaky získaly svůj význam. S odstupem času mě osobně až mrazí, proč a co vedlo moji ruku štětce, že je namalovaná s krvavou slzou, tunelem, železničním mostem, lebkou a havrany na obloze, mužskou rukou na svém srdci. Všechny tyto znaky jsou až překvapivě propojené s tragickým úmrtím Ivety Bartošové. Objevil tak v sobě tento malíř po více jak 10 letech novou schopnost předpovídat budoucnost? Prásk už za chvíli pokračuje. Těšte se na velmi otevřený rozhovor s Adélou Banášovou a jednomu z vás jsme splnili sen v rubrice Staňte se reportérem. Už teď ale pro vás také na webu prásk.tv máme další soutěž, a to o lístky na koncert doktora House Hugh Lauriho. Prásk je za chvíli zpátky. Cestovní kancelář Blue Style a Marocká centrála cestovního ruchu vás zvou ke sledování tohoto pořadu. Blue Style. Cestujte s tím, kdo se vyzná. Pozor, už v pátek. Nová hra Blesku. Bleskačka. Poblázní celé Česko. Každý den rozdáváme měsíční mzdu 26 637 korun. A navíc velká hra o roční plat. Už v pátek začínáme. Hrajte Bleskačku a vyhrajte rok finančních prázdnin. Kupuj denně Blesk a vyhraj. Sledujte televizi kdekoliv, na tabletu nebo smartphonu díky jedinečné Panasonic funkci TV Anywhere. Tu a další novinky Panasonic koupíte právě teď v Datartu. Pro děti je každý den jedno velké dobrodružství. Stále mají co poznávat a objevovat. Brumík jim společně se svými kamarády pomůže naučit se spoustu nového. Kvalitní ingredience jako mléko, cereálie a čokoláda. To je Brumík. S Brumíkem roste chuť objevovat. Objevujte s Brumíkem zvířátka z celého světa. Sbírejte kódy a vyhrajte 3D pucle nebo výlet do vídeňské zoo. Více na brumikovazvířátka.cz. O Ratměřicích jste už určitě slyšeli. A když je teď ten turbo internet skoro všude, bude fungovat i v Albrechticích. Tak co říkáte tomu turbo internetu? Šlape jako moje pila. A to dříví máte z leca? Jsem jen kliknu a mám to objednaný. A jak vám tady běhá ten turbo internet? Jako splašenej, podívejte. A co online střílečky? Já se vyřádím tady v lese. Když se turbo internet hodí v Albrechticích, bude se hodit i vám. Máme největší pokrytí v republice. Vodafone. Dobrý den, omluvám se, že ruším, ale mám důležitý vzkaz pro svého syna. Vladimír, ty víš, že jsem přežila rakovina prsa. Nemoc, na kterou v Čechách umírá 2000 žen ročně. Pocenili prevence. Jestli ji miluješ, dej si pozor, aby si na prevenci našla včas, čas, že tém. A co vy a vaše rodina? Přijďte na preventivní vyšetření rakoviny prsu. Věnujte pozornost zaslané pozvánce. Giuseppe. Pořádná pizza od doktora Edgara. Uvnitř nadýchaná a přesto křupavá. Giuseppe. Pizza, na které všechno hraje. Giuseppe. A nyní novinka. Giuseppe mini pizza. Vždy skvělá zábava, vždy skvělá chuť. Vítejte ve Sberbank, v bance, kde se můžete cítit tak skvěle jako doma. S půjčkou od Sberbank s úrokem od 7,99% ročně si můžete zařídit byt, koupit auto nebo udělat rekonstrukci. Při řádném splácení v průměru vracíme 32 000 korun. Vezměte si půjčku s bezva úrokem a bez poplatků. Volejte 810 400 810 nebo si půjčku sjednejte online na sberbank.cz. Sberbank. Váš příběh, vaše banka. Francouzští malíři, ikony výtvarného umění, definovali nový umělecký směr impresionismus. Jejich potomci dodnes pokračují v jejich stopách a určují nové trendy. Využijte mimořádné narozeninové nabídky vozů Renault. Jen do konce května získáte u našich prodejců maximální zvýhodnění 90 000 korun. A navíc vyhrajte výjimečný crossover Renault Captur. Více na Renault.cz. Den poté, co Italové pozvedli vítěznou trofej na FIFA mistrovství světa v Německu, tisíce dětí přesvědčovali své rodiče, aby je zapsali na fotbal.
Poté, co Španělsko zvítězilo na FIFA mistrovství světa v Jižní Africe, tisíce mladých nadšenců přešlo z oslav velkých gólů k oslavám svých vlastních. Fotbal dokáže rozhýbat miliony lidí, proto sponzorujeme FIFA mistrovství světa a organizujeme Coca-Cola školský pohár. Pravá femme fatale ví, kdy je potřeba teplotu zvýšit a kdy zase snížit. Veet EasyVax elektrický depilační set má vždy tu správnou teplotu pro vynikající výsledek jako ze salonu. Veet, buďte femme fatale. Viděli jste to už někdy? Všechny křovinořezy a strunovky se slevou 50 až 60%. Už jen 10 dní. Mountfield. Ahoj, jak se máš, zlato? Tati, může mi táta povědět, prosím, pohádku? Dobře, ale honem do postele. Jo! A slyšíš, Petra složil zamilovanou písničku. Romantik. Promiň, zavolám ti zpátky. Nemohu dlouhodobě pracovat, ale má rodina tím finančně netrpí. Se životním pojištěním od AXA můžete nyní s připojištěním hospitalizace získat dvojnásobné finanční plnění při dlouhodobém pobytu v nemocnici. AXA, více než standard. Přichází nová dimenze olejových barev, využívající síly olejů pro maximální barevný výsledek. Nový Sajos Oleo Intense. 100% čisté oleje a bez amoniaku. Okouzlující barevný výsledek, lepší kondice vlasů a o 90% více lesku. A to nejlepší je k dostání ve vašem obchodě. Nový Sajos Oleo Intense. Profesionální kvalita, kterou si můžete dopřát. Oslavte s námi 5 let profesionální kvality. Sajos za speciální cenu 79,90. Hledání je dřina. Kolika vztahy musím projít, než potkám pravýho? Tak mě napadlo, že bys se mnou mohl jít na sestřinu svatbu. A přijdou i vaši. Na svatbu mý sestry? Nejspíš jo. Když to vypadá beznadějně, pomůžeš mi najít mý bejvalý a já tě zbavím těch tvejch. Zapátrej v minulosti. Zjisti, kdo žije, je volnej a bydlí poblíž. Najdi si novýho. Novýho ne. Jen nezapomeň, co si to udělal? Že chlapy se nemění. Co ty si za číslo? Premiéra zítra večer na Nově. Co je možnost A? Žádná krev, žádný zlomený kosti, žádný potíže. Co je možnost B? To je opak Ačka. Ty nikdy nestřílíš? Ne. Ježíšek by střílel, aby zachránil kamaráda. Vypadám jako Ježíšek? Jak sáhnu na pistoli, dějou se špatné věci. Nevyhledává potíže. Ale když nastanou, tak je chce mít rychle z krku. A účel světí prostředky. Vítejte v džungli. V sobotu večer. Cestovní kancelář Blue Style a Marocká centrála cestovního ruchu vás zvou ke sledování tohoto pořadu. Blue Style. Cestujte s tím, kdo se vyzná. To byl tedy obraz, jemuž Iveta sama ale modelem nestála. Teď vítám ve studiu muže, který Ivetu líčil na její poslední focení s Lenkou Hatašovou. Pavel Kortán. Pavle, ahoj. Dneska vzpomínáme ahoj. Na Ivetu. Vaše poslední spolupráce je snad 6 týdnů stará. Měsíc před tou šílenou událostí. Je to tak jakoby měsíc a půl. Každopádně teď mi až došlo, že tady jak píšeš, že to bylo, nebo říkáš, že to bylo poslední, tak mě to trošku jako vyděsilo. Každopádně musím říct, že ten den, protože určitě se budeš ptát na ten den, tak byl fajn. Já jsem hrozně rád, že se mi to vůbec podařilo prostě Ivetu líčit, protože pro mě to byla taková jakoby dětská hvězda, protože máma jí poslouchala z našeho Magiče Iva z Tuzexu, takže prostě pro mě to bylo samozřejmě super se s ní setkat. A já musím říct, že ten den byl v podstatě jakoby pozitivní. Jako bylo to hrozně fajn, byla milá a jako celkově, když uvažuji na těma fotkama, tak jsem strašně rád, že vznikly, protože Lenka je úžasná fotografka a já jsem prostě se snažil, aby Iveta se cítila fajn a ona se cítila a myslím si, že to bylo hezký a je to z těch fotek vidět. Lenka Hatašová je hrozně citlivá holka, odmítá o tomhletom dnu mluvit. Proč myslíš? Já si myslím, že prostě celkově tady ta událost prostě je už asi přeřešená pro spoustu lidí a myslím si, že já jsem hrozně rád, že ty fotky vznikly. Ty lidi se na to podívají a vidí Ivetu, že byla prostě hvězda, protože byla. Mně se strašně na těch fotkách líbí, já jsem rád, že jsem tu práci mohl dělat a já si myslím, že Lenka to má jakoby uzavřený a takhle je to v pořádku.
Já až na náš poslední telefonát s Ivetou jsem měl pocit, že je dobrá. Ty poslední týdny se ti přiznám. Napadlo by tebe tenkrát, že to je vaše poslední spolupráce? No, já jsem byl zrovna momentálně v Paříži pracovně a když jsem se to dozvěděl nějak z tisku, nebo mi to dokonce, tak Facebook funguje samozřejmě, takže jsem se to dozvěděl a docela mě to překvapilo, nebo v podstatě mě to šokovalo. Jako jo, úplně jsem byl z toho překvapený, že se to stalo, protože v ten den, když jsme spolu byli, tak vůbec nic takového nenasvědčovalo, že by se něco mohlo stát. Naopak jako i házela vtípky a byla celkem jako úplně příjemná, všechno bylo super a říkám, já mám jenom z toho pozitivní dojem z toho dne. Já se sám jako novinář snažím udržet si odstup, hrozně rád se o tom právě bavím s lidmi, jako se ty, kteří mají trošku odstup a zdravý rozum od toho centra, toho dění. Domenico Martucci dnes podal státnímu žalobci návrh na trestní oznámení na podezření Josefa Richtáře z pokusu o vraždu. Co, jaký je tvůj názor? Kdo zabil Ivetu Bartošovou? Novináři, Martucci, Richtář, Iveta sama. Jak ty to celý vnímáš jako čtenář Bulvar, jako příjemce, jako její fanoušek od dětství? Jako její fanoušek to vnímám tak, že jsem přesvědčený, že o tomhle prostě asi nikdo nemůžeme z nás nic vědět. Prostě můžete bydlet vedle souseda a nemůžete roky vědět, že někdo něco dělá nebo se lidi mezi sebou mlátí. Já bych tady tohle nerad hodnotil, protože tohle je soukromá věc prostě a hlavně vůbec celkově pro mě prostě smrtí se to jakoby ukončilo a myslím si, že prostě lidi by měli vést prostě Ivetu v úctě, protože ať je to jak chce, prostě vybavte si svatbu u píru, prostě překrásná princezna po Anglice, nejkrásnější žena na světě a jako myslím si, že takhle by si lidi měli pamatovat a bylo by to super. Pavle, moc děkuji, že jsi byl dneska večer s náma a přeju ti příště šťastnější práci, ať se potkáme při nějaké lepší příležitosti příště. Ona byla šťastná, jenom prostě špatně asi dopadla, neskončilo to happy endem a já děkuji za pozvání. Měj se hezky, ahoj. Díky, ahoj. Cannes včera začal nejslavnější filmový festival na světě. Na červeném koberci se letos objevily takové hvězdy, jako je Nicole Kidman, nestárnoucí hvězda Jane Fonda, upíjeka Kristen Stewart nebo francouzská Amélie z Montmartre Audrey Tautou. Top modelka Kate Moss o Katě flirtovala s britským princem Williamem. Na večírek do zámku Vincent dorazila s vyzývavým rozparkem na sukně a sváděla prince pohledem. Co na to manželka Kate? Ta na akci nedorazila. Vždy perfektní Angelina Jolie vyrazila na večírek s Bradem Pittem, jenomže se zapomněla podívat do zrcátka. Jinak by totiž zjistila, že má celou tvář od bílého pudru. Smůla pro Angelinu je ta, že tento pudr je jindy transparentní, je dobře viditelný na fotkách, protože se od něj blesky odrážejí. I tento týden pro vás naše Mejdanová královna Veronika Sasková mapuje, co se děje v centru Prahy. Veroniko, kam a za kým jsi se dnes vydala? Dobrý večer, Pavle, tak já jsem přesně tak přímo v centru Prahy na Vlasové show a potkala jsem tady zpěvačku Helenu Zetěvou. Heleno, dobrý večer. Dobrý večer, přeju. Jak vy o sebe pečujete? Vypadáte skvěle, tak co pro to děláte? Ježimane, děkuju moc krát, no já jsem právě přijela, zase mám nasezených milion kilometrů v autě, takže jste mě trošku překvapila, děkuju. Zjistila jsem, že doma nemám ani nic na sebe, všecko v Řecku, tak jsem nasehla nějaký sako a jsem tady, culík, a jdeme. Říkáte všechno v Řecku, tak žijete tam teď, nebo chystáte se třeba zpátky do Prahy? Tak já jsem teďka 2 měsíce v Čechách, sice odjíždím, teď jsem přijela, já vždycky se vracím, ale teď jsem víc v Čechách, přetočím desku novou. Ale jsem tam 14 let v tom Řecku, no tak jsem si tam natáhla všecko v oblečení a vždycky tady už si to neuvědomím. A otevřu tu skříň a tam jsou samý tepláky. Takže jakoby takhle, ale jako jinak, co se týče nějakého toho pečování, tak já to fakt nepřeháním. Nabízí se otázka, co děláte v Řecku? Žijenka domáca. Vařím, peru, žehlím, sportuju. A tak. Co chlapi? Dobrý. Všichni klope. Jo, u mě je doma, je všechno v pohodě. Zmínila jste desku, tak ještě něco nového? No, kromě desky ne, deska vyjde před zářím někdy, bude nádherná, bude na vinilu, těším se na to jako malá. Krom toho nového nic, já jsem takový ten usedlík trošku, takže já těch novinek moc nemám ani nemám moc ráda. Já mám ráda, když všechno jde, hezky, jak má. V jakém stylu bude deska? Soul, bude soulová s prvkama jazzu, takže snad bude fajn. Já děkuji za rozhovor a hezký večer, ať se daří. Děkuji vám taky, pěkný večer. Hezký večer i vám a vracím slovo do studia. Zpěvačka Farná neskutečně přibrala. Boj s obezitou tak prohrává. Skandální snímky najdete na webu prask.tv. Nůstkářka Helena, já tam cítím nějakýho řeka. Teď další kočka. Linda Finková se už nemohla dočkat tepla a sluníčka a tak si s letním počasím s předstihem vyrazila do vyhřátého Maroka. Pojďme se na tu její snovou dovolenou podívat.
Nejradši jezdím s rodinou, vždycky s dětma. Od té doby, co mám děti, tak beru zásadní děti. Ležink, jídlo, opalování, čtení knížek a nic nedělání. To miluji úplně nejvíc. Ale párkrát v životě jsem udělala to, že jsem vyrazila jako teď. Ale teď je to asi největší maso, protože jsme tady 5 dní a já mám pocit, že jsme tady 3 neděle. Prostě jsme to zažili strašně moc. Kromě dcery si do Maroka Linda Finková sebou vzala i svého partnera. Že by zkouška vztahu? Teď jsme jeli v jeepu, on se nadspal jakože hned půjde první, tak se nadspal dozadu a když se to přiklopilo těma sedačkama, tak byl naštvaný, že se tam nemohl vejít. A jeli jsme sem hodinu a on prostě se mnou pak půl hodiny nemluvil, protože byl naštvaný na sebe. Linda statečně přežila v marocké poušti dokonce i noc. Nákloností pak až příliš o Katě předvedl jeden z velbloudů. Velblouda se nebojím, ale pak mě normálně dal takhle tlamu do podpaží i s těma slinami. A to bylo docela zajímavý. Linda si na trhu vyzkoušela i marockou módu. No, co by na to asi řeklo naše módní komando? Mně se líbí trhy, ale já jakoby nekupuju. Já nejsem na takový ty cetky, že bych si kupovala domů něco. Ale můj Milan ten koupil na trhu, když jsme byli asi 5 takhle velkých velbloudů. Přepočtu asi na 900 korun. On se musí všechno koupit, jako musí dovíst všem všechno, no ale pak nemáme žádný prachy, že jo. A jaké zážitky si Linda z Maroka odvezla? Jedinečný ten střed, ty trhy, ta Medina, to je úžasný, je to prostě krásný. Hlavně jsem byla překvapená opět, že je tam docela čisto. Na to, kolik je tam lidí, tak oni vlastně furt zametají, furt uklízejí, sice všechno házejí na zem, ale za chvilku je to pryč, tak to je docela fajn a docela jsem se cítila bezpečně teda. A teď tu pro vás máme jeden splněný sen. V rámci naší rubriky Staňte se reportérem jsme umožnili paní Zdeňce Kadlečíkové z Havířova nahlédnout do zákulisí natáčení seriálu Ordinace v Růžové zahradě 2. A aby toho nebylo málo, měla to Zdeňka jako překvapení k 55. narozeninám. Tak ještě jednou Zdeňko jménem celého týmu Prásku. Všechno nejlepší. To byl váš nápad sem vzít maminku a takhle oslavit její narozeniny? Ano, byl to můj nápad, protože strašně toužila mít nějaké překvapení, nezapomenutelné. A napadlo mě právě tady tohle. Moc jsem tomu teda nevěřila a byla jsem strašně překvapená, že teda televize Nova nebo i váš pořad Prásk, že mi prostě vyšel vstříc a skákala jsem radostí po celém bytě, jak jsem to zjistila. A opravdu jsem nevěřila tomu doteďka, co jsme sem přijeli do Prahy. Vy jste vlastně jeli až Havířova, takže jste to měli hodně náročný, tak jak vlastně probíhala cesta a věděla teda maminka, kam jede? Nevěděla vůbec, kde jedeme, tajila jsem jí to celou dobu, rodině jsem nařídila, aby to tajili taky. Až do posledka opravdu jsem netušila vůbec, kde jdu. To jsme ještě přijeli tady před Barrandov a myslela jsem, že ještě někde pojedeme. A teď ne, jdeme dovnitř. A co vás v první chvíli napadlo? Úplně unešená, šokovaná, ta radost, myslím, teprve asi přijde jako takhle, protože ty emoce ještě jsou uvnitř a v životě mě nenapadlo, že navštívím můj oblíbený seriál, hrozně ho ráda pozoruji. A dost jsem teda byla překvapená, že vlastně taká velká ordinace, jak se to tak vezme v televizi, že všechno se tak vleze do malého prostoru a tolik práce tady vidím, co se musí zatím udělat. Můžu teda říct, že krásný dárek. Začneme obě dvě. Such a perfect day, fun that I spent it with you. Zpěvačce Lady Gaga už nestačilo svlékání na koncertech. Nafotila skandální erotické snímky. Najdete je na webu prask.tv. Moderátorka Adéla Banášová je 5 let šťastně zadaná s přítelem tanečníkem Petrem Modrovským. Proto není divu, že pár pracuje na miminku. Poté, co Adéla minulý rok potratila, se snaží více zvolnit pracovní tempo a věnovat se sobě i partnerovi. A jak jim to klape a kdy bude veselka? Na to všechno se ptala naše zvídavá reportérka Gábina. Vy jste s přítelem vlastně Petrem stále, budete slavit výročí, tak jak vám to klape? Klape nám to fajn, máme se dobré, tak si žijeme v také pohodě, nevím to nějak jinak definovat. Boli jsme teraz na 10 dní na dovolenke, iba tak trošku pobehat nějak, spoznat nějaké místa zase. My to už hovoríme, odkedy jsme spolu, že my nějak svatbu neriešime. Ale rozprávali jsme se o tom, že keď budeme spolu 20 rokov, tak to už asi znamená, že už to asi o něčem je ten vzťah, tak vtedy by sme sa vzali, lebo vziať sa po 2 rokoch je dosť jednoduché.
pracujete na miminku? Já vím, že minulý rok byla taková ta nešťastná událost, když jste přišla o miminko. Tak já si myslím, že ono je taká asi přirozená věc, že dvaja ľudia, ktorí sú spolu, tak to nejak riešia. Ja si myslím, že tam je hlavná tá nejaká psychická pohoda a nejak príliš nad tým nerozmýšľať. Takže tým, že je to taká bežná vec, tak ako bude, tak bude. No, tak to už tie deti najlepšie vedia, kedy komu sa kam narodiť. No. Se objevilo i v médiích, že ste měla dokonce v Rakousku podstoupiť nejaké umělé oplodnění, nebo snad, že by ste o tom uvažovala. Je to pravda? Nie, to nie je pravda. To neviem, ako sa nejak k tomu dostalo, ale ja nie som nejak zástanca týchto vecí. Uvidím, čo bude so mnou v budúcnosti, ale zatiaľ takéto veci určite neriešim. Takže tam asi došlo k nejakému nedorozumeniu. A keby to tak bolo, tak ja by som to nezatajovala, ale nie je to tak. Přivítejte moderátorku večera Adélu Panášovou. Ja moderujem dnes tu kaderníka roka, tak musím povedať, že to vyzerá fakt dobre, že to je taká nadúpaná akcia a že sú veľmi inšpiratívne tie hlavy, čo tu okolo mňa behajú. Neviem, či by som úplne do takého niečoho išla, ale myslím si, že je možno že na čase trošku aj nad nejakým strihom pouvažovať. Adélko, držím palce a my popojedem. V týdnu jsme se vypravili na jeden pražský parník, kde naše moderátorka Kristýna Kloubková byla za kmotru. A cože to křtila? Na křtu knihy s názvem Bez výmluv jsme potkali moderátorku televizních novin a snídaně s novou Kristýnu Kloubkovou a tak jsme neváhali a vyspovídali. Máš ty nějaké svoje výmluvy, které používáš pravidelně? No to asi ne, já teda musím říct, že neumím lhát, to je jako velký můj problém. Zjistila jsem, že moje dcera přestože nemluví, už teď lže. Typu nechce mluvit, ale třeba šla, vyčurala se do skříně, přišel tatínek domů a říkám, no Jasmínko, běž ukázat tatínkovi, co si udělala, kde si čurala, a ona šla úplně v klidu, ukázala na nočník a koukala se mi do očí. Tak jsem si říkala, aha, už to začalo. Já jsem tu knížku nestihla ještě přečíst. S hrůzou jsem zjistila, že používám výmluvy celý svůj život. Nevím, jestli dokážu se přestat vymlouvat, ale protože já asi podle té knihy jsem takový ten člověk, co jenom se snaží jako pomoct těm druhým a nespůsobovat jako ty bolesti nějaký, no ale tak budu se snažit s tím něco dělat, no. Veškerý volný čas tráví Kristýna se svou téměř dvouletou dcerou Jasmínkou. Rodina je u ní na prvním místě. Přiznává ale, že mateřství není vždy procházka růžovým sadem. No, tak já něco prásknu. První rok a následující rok, to znamená první dva roky po narození dítěte, jsou naprosto katastrofální. A je to teda opravdu těžký pro nás, pro oba. Takže je to nahoru dolů, je to jako láska a rozchod, láska a rozchod, a někdy je to jako náročný, ale i pro toho partnera, nejen jako pro mě. A teď tak jako vypadá to, že jí budou dva roky ty Jasmíně, a vypadá to, že už třeba když vybouchneme kvůli nesmyslnosti, protože jsme unavený, nebo tak jako se dokážeme docela rychle oba sklidnit. Takže to je jako fajn. Tohle to je hodně těžký, a kdo říká, že má krásný vztah a všechno funguje, tak já mu jako nevěřím. Prásk šel ale mnohem hlouběji. Nebáli jsme se zeptat ani na otázky intimnějšího rázu. Jak moc dítě ovlivní sexuální život? Šesti nedělí pro mě bylo jako mlha, to moc nevím, to nevím. A následný rok moc taky nevím, protože jako ta žena je opravdu tak strašně unavená, že jako si myslím, že jako partnerka jsem teda moc nefungovala. Je to spíš otázka možná na mého muže, jak to je, ale jako fyzicky, jestli máš jako otázku, tak já třeba si myslím, že se to moc jako nezmění. Já mám asi neunavnou manželku. No nic, je tu konec a my budeme zase rozdávat dárky. Vítězi o dárkový balíček a dárkový poukaz v hodnotě 500 korun na nákup v drogerii Rossmann se stávají Iva Košťálová a Martina Kufová. Gratulujeme. Já už jen připomínám, že už teď se můžete na našem webu prask.tv podívat na další exkluzivní materiál s Ivetou Bartošovou. A pokud i vy si chcete splnit sen, pište nám na práskový Facebook a hlašte se nám do rubriky Staňte se reportérem. Prásk jsme vyčerpali až do konce, ale už za týden pro vás máme další zajímavé reportáže. Třeba se podíváme za Helenkou Vondráčkovou na její houseboat a budete překvapeni, jaké všechny práce tahle charizmatická zpěvačka zvládá. Takže za týden, přátelé, vidíme se opět po ordinaci živě u Prásku. Na viděnou. Chytrá televize od LG s WebOS. Pro radost z návratu ke snadnému ovládání, třeba když hledáte super pořad. LG.